Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny! Rohatá krysa byla vyslyšena. A mně se podařilo zprovoznit staré savey. Jaké je Dr. Z? Jaké je Dr. Z? Dr. Z je nejlepší. Společnými silami na Steam diskuzi s uživateli Marek, myslím, že 11, a Les Snake jsme se dopídili toho, že chyba nenahrávání starých saveů, starých uložených pozic před Mortal Empire kampaní, je skutečně způsobená lokalizací českou, protože já jsem to tam nadhodil, jakože možná to je způsobeno českou lokalizací, protože mi bylo divný, že ve Steam diskuzi a na Ofiku fóru Total War si stěžovali na přesně tenhle problém, kdy nahráváte starý save před Mortal Empire a zasekne se vám asi 80% během nahrávání a spadne vám hra, tak vždy, všichni, kdo si na tohle stěžovali, na tenhle problém, tak byli Češi. Všichni ti uživatelé měli buď to český nick, anebo tam měli CZ, anebo byli Slováci teda konkrétně, jo, ale hráli českou verzi. Takže jsem si říkal jako, tady se rýsuje nějaký vzorec, čím by to tak mohlo být, že by to bylo lokalizací, tak jsem to tam nadhodil a dneska, nebo včera, záleží, jak to berete, že jo, Marek na diskuzi psal, že by se to dalo vyřešit dvěma způsoby, buď to smazat Mortal Empire, což je logický, že jo, jenže problém je, že pro mě prostě v rámci, ale my to tady odklikneme mezi tím, pro mě v rámci toho, že mám pomalej internet, to je prostě nesmysl. Já bych, když bych chtěl pak hrát zase ty temné elfy nebo trpajzlíky, že jo. Takže mě by se to strašně dlouho nahrál, zase vždycky bych musel 4 giga stahovat, nebo 4,5 giga a tohle z toho. No a druhá možnost, která mě taky napadla, ale byl jsem moc jiný provést a on mě na ní navet, Marek, tak bylo, tím tomu samozřejmě z hlouby duše děkuji za to, že mě k tomu tak nějak jako dokopal a že to tam nadhodil, protože já bych se k tomu asi nikdy nedokopal sám, tak bylo změnit lokalizaci té hry vlastně z český na anglickou, proto to, jak vidíte, mám všechno v angličtině. On je to teda 1,3 gigový patch, což je teda neskutečná ptákovina, proč to není rovnou nainstalovaný v tom součástí. Já teďka vlastně budu muset hrát tu hru v angličtině, protože fakt nechci před každým nahráváním nějakého dílu před trpaslíků a temných elfů to zase měnit na češtinu, takže to bude muset vydržet. Takže tak. A ono, hele, ono to funguje, tak to jenom tak na úvod. No a Zlatlan se nám tady snaží navrhnout mír. Ha! To ne! To asi nepůjde. To asi nepůjde, ale čeče. To asi ne. To jako se mi nelíbí. Si myslím, že to nebude. Jeden z těch nejlepších nápadů. No, nám se zde blíží armády Thryna a Morloka. Thryn a Morlok, Morlok teda tvořen otroky, on ač je silná krysa, dokonce rohatá krysa, teda neberme jméno rohaté krysy nadarmo, ale má rohy, byl zmutován chaotitem, tak velí převážné armádě teda, nebo jeho převážnou část tvoří otroci, což není hodno velkým schopnostem tohoto krysáka. A my máme zde ještě Srika, který teda byl odvelen do, jak se to jmenovalo, chrám Lebek, že jo, do chrámu Lebek. A velí tady malé posádce otroků, nevím, chudák, nic neudělal špatně, ale prostě byl převelen. No a tady on snaží se budovat armádu, což mě trošku ratok, no, jestli nám ratok zavaří, tak to bude teda pořádný problém. Světlo úsvitu, já si snad ty jména budu pamatovat ještě. No já teďka úplně nemůžu jako nic moc upgradeovat, protože no to nemám moc prašulky, ale jsme v minusu 500. Počkáme, jak se vyvinou bitvy, protože Quick Headtaker, Quick Hlavober útočí na les úsvitu. Fortress, pevnost úsvitu. Počkej, jak se tady ty bitvy? Takhle?
Takhle, snad to bude stačit. Počkej, ještě se teda podíváme. To by mělo stačit pro boha. Tady není nic zásadního. No. Postavíme nějaké obléhací stroje. Nebudeme bojovat, nebudeme brát víc hlubinných hrozby. Budeme pokračovat v obléhání. My bychom to asi dobili i bez těch strojů. Ano, Quick to všechno vybojuje sám, ale já to teďka úplně sám nechci bojovat. My tady máme našeho inženýra Skázy, Doom Engineer. Spravili Doom a český to je Skázy. No, abych se ještě vrátil k tomu problému teda, takže evidentně někdo něco... Víte co? Pos... Ano. Když se vytvářelo Mortal Empires. A... Proto... tady máme nějakýho... Absurd. Hele! To bylo zvláštní teďka. Absurd. Přijde, že když mám přepnuto na českou lokalizaci, když to neudluvňuje samozřejmě ten hlas, tak... A to vlastně jsou temní elfové, ty strašně řvou, to jsou taky klidnější dělenci. Tam někdo řve. Musíme zachránit, slyšel jsem něčí křik. Můžeme... Bude součástí bitvy. Není vidět. My ho radši ještě přiblížíme, protože se mi to nějak nechce. On mi to ukazuje až příští kolo totiž. Zkusíme takhle. Jo. To je prostě nesmyslný, proč to musí být taková, ale ptákovina, teď budu doufat, aby na mě tady nezautočil a celý skvělý plán Thryna a Morlocka nebyl zmařen, což by bylo teda upřímně typický pro Skaveny, ale my to nechceme úplně hrát asi typicky, jako to Skaveni hrajou. My tady máme teda ty pastviny, jsme tady postavili, to je dobrý, ale moc mi to teda asi nepomohlo, proč mi to nepomohlo? Protože máme budovy za 3, to je tohle, že jo? Ne, to je budovy, hele, to generuje 4 jídla. Generuje to 4 jídla. A mě to píše, že budovy generují 3 jídla. Jako to automaticky odečítá to sídlo, jakože sídlo minus 4, sídlo je za 1, že jo? Minus to je 3, tyhle, já nevím. No, postavíme tady tohle sto, na to ještě máme peníze, my si zajedeme semhle rychle. Počkej, jasně, že jsi mocnej. Víš, že jsi mocnej. Všichni skyvení, všichni krysáci jsou mocní. Tak, můžeme s někým diplomaticky jednat? Bude nám někdo ještě věřit našemu? Nebude nám nikdo věřit, evidentně. Ach jo, je škoda, že některý ty rasy jsou tak diplomaticky mrtví v podstatě. Oho. A tohle to je přesně proč to je kravina? Proč tam není Morlock součástí? Vidíte hnedka vedle něj? Dva šípomety, no tak to bude krásný teda. Máme obrovskou přesilu, ale... Počkej, to je jenom... Jo, no nevím, jednu aspoň hrozbu si vezmeme, teda jednu si vezmeme. Musíme si jednou aspoň vyjít. Já to chci teda dělat automaticky, upřímně. Děláme to automaticky. Protože to budou velký ztráty. Ne, vybojujeme to. Jdeme bojovat. Vy mu přijde ještě posel, má orla. Máme myhotavý běžce, noční běžce, máme lidožrouty, máme klanový krysy, to by mohlo být v pohodě. My to budeme muset vzít, ty krásu, to je pobřeží fakt, jo? To je hezky udělaný. My to fakt budeme muset vzít asi tady přes...
tady to, tohle části to vezmeme. Klanové krysy takhle půjdou jako první. Hele, já to nebudu nějak zbytečně komplikovat. Že to je Thrin, ten má... Thrin ještě poměrně slabý, co si myslím. Tak, no a tyhle ty regimenty půjdou... Počkej, kdo má plížení? Vyšší asasíni a Lumeriova družina mají plížení, že jo? Stalk, to jsou skrytí v jakýmkoliv terénu. A říkají mimochodem Gutrunners, což jsem už teda jednou zmiňoval, ale zmíním to znovu, což teda dává opět políček českému překladu. Ti by měli být tedy skrytí kdekoliv, to je něco jak ty stíny za ty temné elfy, jak jsme hráli. A... To bylo dobrý. Tak, naši lidožrouti... Kam s váma, hoši? Vás dáme asi takhle. Zahájíme bitvu. Přesuneme semhle. Semhle. A my se vrhneme s myhotavýma běžcima takhle. Podle mě bude ten počítač čítovat a objeví je orlem. Ten orel prostě jen tak pro srandu poletí sem a objeví mi je, ne? Myhotaví běžci. To jsou okapoví běžci. Dáme je takhle. Mají ty šípomety tam. To mě trošku trápí. Škoda, že nemám 4 regimenty těch běžců, protože bychom mohli udělat větší obchvat a útok. Mocný útok okapových běžců. Jednotky slavného Chunk Squeaka, který se postavil tomu bezsrstnému lidskému otrokovi Felixi Jägerovi. Má 2 orly, to je hnus. No, my naštěstí, my víte, co uděláme, to je úplně jednoduchý. Tyhle z jejich šmejdy totiž. Už na nás pálej. Toho se nesmíme bát. A musíme se pohnout. Hoši, vy ale půjdete na blízkost. Počkej. Ty půjdeš sem. A ty půjdeš sem, ať se o vás nemusím furt starat, jo? A vy, hoši. Prosím pěkně. Útok, jo? Díky. Vy. Útok. Konečně to funguje zase. Ty skupiny. A... Útok. Tak, oni jdou v hromadný zamknutý skupině a zaútočí na všechno, co jim stojí před nosem. Tak. Ne, my zaútočíme takhle, výborně. A teď jde obrovská vlna mocných skejvených klanových krys válečníků. Nezastavujte se! Krysilí, útočte! Musíme rozdat rozkazy Kosti Lamovi a jeho jednotce. Pal! Šípomety už jsou okapovými běžci rozmetány. Haha! Thrine, ty boješ s orlem, jo? Na orla se vykašli, ten uteče. Pojďte rychle! Dozad. Útok. Ne, sem. Sem a sem útok.
Útok. Tak. Jdeme. Výborně. Výborně. Kdo to tady schytává, jsou oni. Ale trošku to schytali. Zpět. Zpět stáhněte se. Zautoč na něho. Hlubinou hrozbu musíme využít. Pojď, zautoč na něj. Pojď sem. Sem. Rozbijete se, lidožrouti. Ha, s cestou vzali toho hrdinu. Něco si přejte, padají elfové. Frine, zap ho! Nebo jí, nebo kdo to je. Zap tu plemenici! Zautočte na tenhle oddíl. Ty, sem! Rychle! Krysy líbí! Útok! My je musíme pronásledovat! Nesmí utéct. Ne, vy, sem! Kdo to je? Hrdina další? Oh. Tady vás je moc, krysi blbí. Pojďte sem, rychle. A my to všechno odemkneme už. Tak, noční běžci, rychle pronásledovat. Jo, dobře dostávaj. Jdem. Pál. Zautočte na toho. Jdeme. Těch regimentů tam nacpanejch. Kde jsou mi hotaví běžci? Pojďte. Pryč. Přestaňte bojovat. Myslím, že víte, co uděláme tohle. Kde to bylo? Teď by měli... Ne. Kurňa, já jsem to vypl v tom velkém menu a teďka nikdo nikoho nepronásleduje. Nejhorší. Když to člověk potřebuje, tak oni to nedělají. A když to nepotřebuju, tak samozřejmě všichni každýho pronásledujou. Tyhle si snad dorazíme. Tyhle ještě dorazíme. Ano, zklamali jste. Ano, přemohli jsme vás. Palte! Zapte, 4 poslední. Kde je hranice? Tamhle, to musí stihnout. Dělejte! Noční běžci, kdo to je? Kvíkovi sekáči hlav. Zapte je! Pál! Vy líní krysy! Stáru vás z kůže! Oškubu vám celou srst. Kolik jsme měli ztrát? 299. Pretěsnej vítězství, tyhle. My jsme měli 299 ztrát z 1800 jenom. Ale bylo to těsné vítězství. A 5% je 5%, zvlášť když jsme v útoku. 5% se prostě hodí. S tím nic neuděláme teda. Tohle už je ale zajímavější bitva. A furt nechápu, protože on je na souši, aha. To je Morlock, tak to není na souši. Tohle je Kvík, teda tohle je Thrin a tohle je Morlock, že jo. A ani jeden,
ač jsou vedle sebe, prostě nejsou spojeni. To je, ne. Ustoupíme. A to bohužel nám příliš nepomohlo. On má armádu stvořenou pouze z orlů a z fénixů. A vzhledem k tomu, že to je námořní bitva, tak já to nemůžu ani bojovat. To je jako fakt. Námořní bitvy stojí za hovno v téhle hře. Vůbec celý tenhle systém bojový kolem oblíhání přístavů a měst na pobřeží. To je tak debilně udělaný, že to svět neviděl. Jo. Nic. Útok invaze proti ušákům se nezdařila. Někdo v Juateku, případně v nějakém jiném stolen by enemy. V nějakém jiném našem městě kulpikle. No a já samozřejmě teďka nemůžu zdrhnout ani. Já ani nemůžu zdrhnout s tím Thrinem, takže on prostě taky zemře. Protože prostě ta hra je... Proč nemůžu s ním zdrhnout? S tím se prostě nedalo hejbat. Kéž bych ten safe nikdy neopravil. Já... Víte, proč s ním nemůžu hejbat? Víte, proč s ním nemůžu hejbat? Já to vím. Protože tenhle ten kruh, tady to červený, co teďka se rozšiřuje, tohle, to je okraj města. A to už se mi stalo u Norsky. Že se mi... Protože obvykle vy nemůžete přesunout svoji armádu a hrdinu, nebo toho šlechtice s armádou, do vnitř toho kruhu, jo? Pokud přímo neutočíte na to sídlo, to znamená, to je proč vždycky, když třeba takhle, jo, to je tenhle červený kruh, to znamená, máme dvě armády, jedna přijede takhle na kraj a druhá vyjede dovnitř a rovnou útočí na to, jo. Normálně třeba nemůžu udělat to, abych klikl sem a jo, tam je ten červený, on je teďka všude teda, ale nemůžu jet sem, jen tak jako vjet, do nepřátelského, do vlastního můžu, ale do nepřátelského nemůžu. No a občas se stane to, což se mi stalo i u Norsky, že prostě z nějakého záhadného důvodu ten šlechtic s tou armádou vyjede do toho kruhu. Jo? Prostě to jde. Nějak. A v příštím kole jeho pohyb je omezen pouze na ten kruh. Na nic jinýho. Pouze na ten kruh. To je přesně to, co se stalo. Jo, vidíte to? Ten můj pohyb opisuje tu kružnici. Teda, tady, kva. Ne úplně celá, ale... Takže já s tím nemůžu nic dělat. Můžu dělat dvě věci. Teďka teda nemůžu, protože jsem změnil pohyb, jo. Můžu zautočit na to sídlo, což mě samozřejmě, což bude sebevražda. A můžu tam nechat a prostě on chcípne. Můžu ještě zkusit... takhle, odejít. Jo, teďka už mě to pustí, ale samozřejmě za cenu takovou, že já se prostě nemám jak pohnout. Já musím zase jet tady kolem tohohle. Takže tenhle mě zase zabije. Tohle je tak frustrující. Prostě když jsou tady v té hře takový ptákoviny, neskutečný ptákoviny. Nefunkční ptákoviny. Tady obléháme ještě. Kolik tady máme už věcí? Nic tady nemáme, tak pokračujeme v obléhání. To je prostě tak neskutečně frustrující. No a tenhle ten parchan tady staví armádu, to znamená, my budeme muset v Juateku naverbovat
někoho. On se nám vrátí, že jo, ten Morlock, ale otázka je kdy. Si právě nenaverbovat už, ale prdlajs, nenaverbovat někoho jinýho. We are brave, mighty. Tak, co jsme získali? Nic jsme nezískali. Jo, Frenzy, anebo... Co je tohle z toho? Better in campaign, power of persistence. To je třeba tohle z toho. 1500. Favor of the winds. Tady ještě něco. Tady už je konec mapy, takže tam není nic. Tady je. A tady toho je spousta. Tady. Spousty pokladů. No, my můžeme zkusit jít prozkoumat tohle. Nevím úplně, jestli to chci zajmout teďka. Můžeme lovit poklad. Můžeme se o to pokusit. Otázka je, jestli teda s agentem zkázy nejet za Kvíkem, ale to on tam asi nedojede. Uvidíme. Máme další kolo. Tohle je teda opravdu na nervy jdoucí. Tohle dobývání bude zajímavý ještě, protože... Jop. Tak teďka na nás útočí obě ty jeho armády, my to budeme muset vybojovat. Pokusíme se to vybojovat. Dáme si dvě hlubinné hrozby. No, budeme se snažit zachránit Thryna? Tři hlubinné hrozby. Jdeme na to, bude dlouhý díl zase, ale nedá se nic dělat. Automatika by pro nás byla, si myslím, špatná. Mihotaví běžci mají úplně ten samý úkol. Koukám, že jsme na úplně ty samý mapě, což je taky dobrý, protože jsme se posunuli. Tak evidentně prostě vždycky daná oblast, jo, když bychom si to představili, jak třeba v civilizaci jsou ty šestiúhelníky nebo nějaký čtverce, tak prostě v rámci toho nějakého pomyslného čtverce na té mapě jste stále na stejný takovýhle bitevní mapě. Takže ten celý ostrov prostě bude vždycky jako bitva vypadat jako tohle. Což je trošku smutný. Jsem doufal teda, že jsou jako třeba nějak náhodně generovaný ty věci. Jeho hlavní armáda bude zde. To znamená, my budeme náš útok opakovat. Ano, slyšíte dobře, útok. Tak, mihotaví běžci, nebo okapoví běžci, pojedou sem. Tentokrát povedou útok klanový krysy se štítama, bez kopí, normální, se šavlema. Tak, vypadá takhle. Thryn naštěstí už trošku... Už je ready, tak to je fajn. Ti naši lidožrouti jsou na tom špatně docela, ty budeme muset nějak využít líp. Počkej, já můžu dát sem vlastně, co? Oni by měli být skrytí. Jsou skrytí, paráda. Myslím, že lidožrouty nemůžu přesunout, jasně, to. To by bylo vtipné, kdyby to šlo. Tak, dobře. Jo, oni jsou tady, počkej, aha, jo, oni se postavili takhle, to jsou parchanti. To tady vypadá. Tak to budou mít teda dlouhou cestu. Můžou se dostat? Sem se můžou dostat. To znamená, my budeme bojovat zde.
Tak jdeme zpátky. Už to na nás pálej. Auč. Vy sem. A vy taky sem. On totiž nemá žádnou pěchotu. Já už musím hnedka. Nemůžu čekat na běhota výběžce. Ty jsou pomalí. Noční běžci to musí zvládnout sami. Jo, on mi na ně zautočí. Třema, jo. Zautoč na ně. Zautočte na ně. Vy vpřed. Máme kopíníky spousta, takže to by taky mělo pomoct. Nemáme my ho ta výběžce, pojďte na ně, palte. Zab ho. Můžete ho zabít, kolik má? 74. 51. Zdrhaj, a je dobrý. Všichni na jednoho, musíme všichni na ty nejslabší. Pojď sem, kam jdeš, Trine? Útok. Útok. Frine zpět. Útok. Oni zase odletěli totiž ty parchanti. Sformujte se, krysy. A vy pište sem. Pište tam pomoct. A zase letěj pryč. Zapte toho parchanta jednoho jediného, co tam je. Klanový krysy zdrhaj, to není překvapivý. Holens to by mohlo trošku pomoct. Tak, poslední. Dethrin. Ježišmarja, běžte mu na pomoc. Zkus zabít Elis. Kouzelnici. Zapte tohohle šmejda. Je to, že oni jakmile vycítějí, že dostávají trošku na zadek, tak zdrhaj. Ne, vy sem, pojďte na toho hrdinu. Dobrý. Hele, tohle máme v kabeli, hoši. Na ně, útok. Před. Běžte ročí běžci, sebevražedný oddíl. Kill. Zkuste to obejít. Dobrý, jak oni můžou, ty noční běžci, jak fakt procházejí skrz ty jednotky, skrz ten regiment. Hoši, vy nějak nebojujete, to se vám brzo ale vymstí, protože tady ten parchant jde na vás, ale my jdem na něj. Hele, zdrhaj. Pojďte na ně. Vy na něj. Pojďte. Jdeme, to máme v kabeli. Poslední hlubinná hrozba. Zdrhaj. Všichni zdrhaj. Vítězství. Mocný Thrin zvítězil nad elfáky. Ještě teda vyvoláme tady, protože evidentně se tu zastavili. Nějak se nám zasekli. Proč tady je? Zautočte na ně, všechny zapte. Pojďte, útočte. Zapte je.
Tenhle regiment. A to není regiment, to je hrdina, zapte tenhle regiment. A vy zapte tohohle hrdinu. Všichni na ní! Všichni na ní! To je ta kouzelnice. Kolik má? 318? 210, dobře, to byl zásah od kostilama. 185, 89. Kaput. Zabil tady dva krysáky kostilam. No, zranil. A ke poní, super. Dobrý. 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 Tak. Hrdinné vítězství proti všem odhadům jsme zvládli zvítězit. Za cenu teda ztrát. Ale zvládli jsme to. Šípomec si ani neškrt, to je super. 5%. Jsou strašně malý doplnění armády. Uvidíme, jestli se zvládne, jestli se nám podaří se dostat pryč. Nejsem si úplně jist. Mě zablokoval armádu. Ty kráso. To je špatný. Co budeme dělat? Ten se vydá do boje určitě. No jo. Hele. Co to je? Engine bolt. My bychom ho tam mohli poslat. Zablokoval armádu. Engine bolt je připraven. Máme misi. No, naverbovat lorda. To bych chtěl, ale... Zabili jsme dva hrdiny, to je super. Ale ono by to chtělo... My můžeme dát maximálně... Jo, my se nedostaneme z tohohle ostrova, vidíte to? Co podzemní? Ne, prostě my se nedostaneme. My se nemáme šanci dostat z tohohle ostrova. Thryn je zde uvězněn. Tady verbuje. Nějaký pocit, že to je tím zablokováním pohybu? Nevím. Jedinou naší šancí je tedy přepnutí se do tohohle postavení. A budeme doufat, že v něm vydržíme. Kolik potřebujeme pohybu? 50%. Přesně takhle. Tak, budeme doplňovat krysáky. A zkusíme naverbovat nějaký krysáky. Čtyři, to jsou dvě kola, to nenaverbujeme ani kdybych se po tento. No, můžu to zkusit, ty bláho, ale je to drahý jako... A to mě bude stát teda těžký prachy. Bych teoreticky spojil některé regimenty. A naverboval nový. To ale všechno vyřešíme až někdy jindy, prosím pěkně, teď už 40 minut. 40 minut, příště nás čeká i bitva. No. A já to nechám teda tu hru v angličtině a budeme to hrát. Můžeme s ním? Nemůžeme to s ním zabírat, dobrý. Já si říkal, že to je nějaký divný. Příště nás to čeká opravdu hodně, lov pokladu, boj o přežití, Thryna, útok kvíka na ještěráky, potenciální útok tady ještěráku na Juate, kde bychom měli naverbovat nějakýho hrdinu, ale vůbec nevím jakýho, jestli naverbovat nějakýho novýho nebo čekat na Morloka. No každopádně, tohle je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle návrat Skavenů po nechtěné přestávce a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.